Zdravím všechny diváky, vítám vás u dalšího dílu ze série představení snapshotu. Toto není až tak snapshot, ale už dalo by se říct plná verze Minecraftu. Máme tady verzi 1.3.1. Možná se trošku divíte, proč 1.3.1, protože ještě než ten Minecraft vyšel, tak už byl aktualizován na verzi 1.3.1 prelease a proto nevyšla hned 1.8. verze 1.3, ale 1.3.1. V minulém díle jsem vám popisoval poslední novinky, co byly přidány do Minecraftu. A vy jste se mohli zeptat úplně na cokoliv, co jste chtěli, a já vám to tady zodpovím. To se taky vyplnilo, všechno jsem si to vyzkoušel, našel, napsal a mám to zde. A jaké mám první pocity z 1.3? Zapl jsem to, vygeneroval jsem si pro jistotu nový svět, projížděl jsem to tak a že by ta hra byla jako nějak lepší, to ne, ale první, co jsem pocítil, bylo vážně zrychlení hry, protože ta hra je teďkom o dost rychlejší. Sice ta náročnost tam je větší, k tomu se dostaneme později, ale fakt, tato hra je teďkom svižnější, popíšeme si později. No, začneme ty otázky brát pěkně postupně, já je tady mám sepsané a pojedeme hezky postupně. Takže první otázku, co tady máme, je Vares a vše okolo. Vždycky k tomu budu říkat autora, kdo to napsal, ale tady Vares a všechno kolem toho se seběhla taková vlna komentů, že tam nedám ani jednoho člověka, co to napsal, protože to se nedá určit. To tam prostě těch komentů o tom Varesu je fakt hodně. Já jsem si to zjišťoval a je to docela takové komplikované. Co jsem zjistil, tak Varesáci teďko mají něco jako že Minecraft demo. To znamená, že můžete hrát 5 herních dnů, což je asi v reálu hodina a 40 minut. A poté se svět smaže a vyskočí vám tam taková tabulka, že buď si vygenerovat nový svět, protože můžete mít pouze jeden herní svět, anebo si tu hru zakoupit. To demo jsem v životě, prostě jsem to nikdy nemohl najít. Zkoušel jsem si přihlásit za svůj jiný účet, kde nemám premium Minecraft, žádné demo mi nenaskočilo, hrál to normálně, takže nevím, co s tím je. Sice jsem to hodinu a 40 minut nehrál, ale psala tam položka, že když to prý vypnu, tak by měla naskočit položka, že si tu hru můžu zakoupit, nebo něco takého, nic tam nebylo, žádné demo, takže nevím, to demo jsem nenašel. Myslím si, že varezáci teď nějak omezení nebudou, že pokud se někdo najde, tak stejně ten varez bude dál a dál, takže tady nevidím nějakou blokací, stejně se, jak už říkám, vždycky se někdo najde, kdo to prolomí nebo nějak obejde. Takže to se nedá nějak prostě zakázat, aby nemohli hrát ti, co to nemají kopené. Nikde jsem to nenašel, takže může to být i nepravda, to jsem teď řekl, že třeba hrát nemůžu, že to demo tam vážně je, ale co jsem já zkoušel a našel, tak tam nic o tom nebylo. Co se týče serveru, tam už by to mohlo být jinčí. Server jsem osobně neskoušel, ale myslím si, že to bude pokračovat. To nevím, to nemám zjištěné, toto nechci potvrzovat. Bookit server zatím nevyšel, takže nechci nic říkat. A takže o serveru se dozvíme když tak později, když tak můžete napsat komentář, jestli s tím máte nějakou zkušenost, protože server na 1.3 jsem neviděl a nemám to jak vyzkoušet, protože Vares Minecraft nemám, stahovat se mi nechce, nač bych to dělal, ale co jsem si zjišťoval, tak to nikdy nebylo psáno, že by byly nějak omezení. Možná kecám, nevím, vrhneme se hned na další otázku a opustíme toto téma. Další kladenou otázku, co tam bylo, je LAN hra. Toto bylo taky velice kladná otázka, takže nemám autora, ale zkoušel jsem to. LAN hra se spouští, pokud mačneme klávesu Escape, a tady máme Open to LAN. Pokud se ostatní hráči připojí, tak jim můžete dát určitý mod, můžete jim nechat klasický survival, nebo tady budou mít kreativu, nebo tady budou mít adventure, nebo jim taky můžete povolit příkazovou řádku a zmačnu start LAN world. Pokud to teď zmačnu, tak se mi tady objeví local game host on IP adresa a zatím port. Já jsem to zkoušel osobně s Darkem a mě to fungovalo, ale pozor, tuto adresu, co mi tam vyskočila, nemůžete napsat. Musíte tam napsat vaši IP adresu, která je zvenší, toto je moje lokální, uvnitř jsme domácí sítě. Svou venkovní adresu zjistíte třeba na adrese whatismyip.com, je myslím, že ta stránka, a tam vám to vypíše. Poté se
přátel nebo kamarád, cokoliv, na multiplayer, zmačkne Jirekonek, napíše tam tu IP adresu, co vám vyskočilo z té webové stránky, a za to napíše tu dvojtečku a tohle číslo. A mělo by vám to fungovat, ale upozorňujem, ti, co jsou za routerem, by si měli najít na nastavení svého routeru a ten port povolit. Je to trošku pokročilejší věc, popisovat to tady nebudu, protože je to, jak už jsem řekl, pokročilejší, takže si to musíte najít sami. Můžu doporučit stránku portforwarding.com, tam najdete všechno o tomhle. Další otázku, co tady máme, je od uživatele Quarriersack, doufám, že to zní čtu dobře, je otázka, co když zničím Ender Česku a mám v ní věci, jestli tam budou. Otázka je ano. Najdeme si Ender Česku a třeba, nevím, dám si do ní nějaké, ne, třeba koleje, nějaký meč, nějaké boty a zbroj. Takže dáme si Ender Česku. Dovnitř si dáme toto. Vidíte, už jsem to zkoušel předtím a mám tady toto. Dáme si druhou Ender Chestku, třeba tady. A máme tam to samé. Když to teďko obě zničím, nikde na světě už Ender Chestku nemám. A znovu ji položím. Tak to tam mám. Takže pokud vám někdo zničí Ender Chestku, tak se bát nemusíte, že vám to zmizne. Prostě si postavíte znova. Sice ta náročnost je velká, ale budete to tam mít. Další věcí, co tady máme, je náročnost na procesor. Je pravda, že hra se trošku stala náročnější, ale za trošku kompromisu, že ta hra běží svižněji. Předtím jsem měl třeba 150-180 FPS, ale stávalo se to, že to třeba padalo na 15, 4, 20, 30, prostě ty frame dropy byly strašně velké a třeba když jsem lítal, tak se to tak jakože sekalo ty pohyby, nebo teď jak si všimnete, ten pohyb je neskutečně rychlý, žádné zaseky, nic. Sice už nemám 180 FPS, mám 100 nebo 80, ale je to jedno, když máte nad 50-60 FPS, tak to je v klidu, ani to nepostřehnete a ta hra běží plynule, žádné zaseky, nic, za což jsem rád a je mi už jedno, jestli pojedu na 80 FPS nebo 100, ale hlavně když mi to nebude padat na nějakých 20-13, to budu strašně rád. Takže to byla otázka náročnost na procesor a taky nezmiňuji uživatele, protože těch otázek toho typu tam bylo hodně. Další otázku, co tady máme, je Neris4Jan, nebo Neris4Jan, nevím jak to mám číst, ale jeho otázka zní, bude Minecraft po novém updateu levnější na koupení? Otázka zní, ne, Minecraft stojí pořád 20 euro, což je nějakých 600 korun, 690, teďko nevím přesně kolik je kurz eura, ale tak nějak to bude. Hned další otázku v pořadí máme od uživatele Leoš MX Craft a zeptá se na velice zajímavou otázku, a to tou, že jak už jsem zmiňoval, ten nový blok, který má se do něho dát ten příkaz, jak to vlastně bude fungovat. Ptá se, jestli ten nový blok bude vycraftit nebo se dá jenom pouze givnout. Díval jsem se na changelog a bylo tam psané, že ten blok půjde pouze givnout, nepůjde vycraftit, nemá kraftící recept. A to znamená, že to můžou si na server nebo na svět dát jenom lidi, co mají přístup k too many items nebo příkazové řádce, jinak to nepůjde. A budou se do něho dát příkazy klasické jakože OP, DOP, kill, nějaký teleport a taky přibydou speciálně příkazy pro něho, jako je změna obtížnosti, což se za chvíli dostaneme k další otázce, která s tím souvisí. Pak je zapnutí, vypnutí PvP, den, noc, to jsou staré. A ještě něco, ne, to už je všechno. Prostě přibydou speciálně příkazy pro tento blok a využití nebude moc pro survival, bude to využití spíš pro takové ty adventure mapy, kde prostě když někam vejdete, tak se musí něco stát. Když se to řešilo pomocí nějakých modů a tak dále, ale teď stačí k tomu tenhle blok. A stane se to. Taky je ještě k tomu, že tento blok by měl být asi až v 1.4, protože to mají napsané na Minecraft Wiki, je už položka přicházející věci a je tam napsané Minecraft 4 a už tam píšou, co by mohlo být v 1.4. To si dostaneme na konci tohle videa a popíšu vám, co by tam nového mělo být. A taky je tam napsaný ten nový blok a ty příkazy.
Další otázka, s kterou souvisí až to předchozí, se zeptal uživatel Martin Koci 150 a ptá se, s tím TNT na písul je to na nic, protože některé mapy musí být na písul a v těch mapách není žádné jídlo, takže by to potom se nedalo hrát. Kdo chce, aby TNT zraňovalo na písul, ať dá like. Odpovím jednoduše, jak říkal na Peaceful, už jsem to říkal minule, nebude TNTčko zraňovat. V některých mapách to je docela podstatné, třeba že tam jsou nějaké TNT míny a že vás to prostě zabije a musí to přesto proběhnout. Bude to řešené třeba přes ten Adventure Block, že prostě kliknete na Pleasure Plate, Redstone signál se dostane do toho Adventure Bloku a na chvíli se změní obtížnost třeba na Normal, vy poběžíte, normálně budou vybuchovat TNTčka a tak dále, až to přeběhnete, tak se to zase třeba změní na Peaceful, vy se mezi tím vylečíte, protože na Peaceful se vylečíte rychleji a taky hlad vám neubývá, mám dojem. A prostě bude to takhle krásně vyřešené, takže myslím, že s tímhle nebude problém. Naši otázku, co tady máme, je uživatele Pakon 98, to byl asi největší komentář, co byl vylajkovaný, myslím, že měl 22 lajků, což je úctihodné číslo. A ta otázka zní, budou staré savey kompatibilní s 1.3? Napůl jo. Když si zapnete, máte třeba svět na 1.2.5 a teď si zapnete na 1.3, zkoušel jsem to, tak se vám s tím světem nic nestane. Možná tam budou ještě nějaké malinké nedodělky, že by to mohlo něco udělat, ale nejsou tam v 1.3 takové až brutální zasahy, že by se nějak posouvaly bloky nebo nic. Nic se s tím nestane. Jen je tam nevýhoda, pokud byste chtěli třeba emeraldy nebo nové, co tam bylo přidáno. No, třeba ty kaká nebo prostě další věci, co byly v 1.3, tak byste museli jít až za ten, třeba ty jungle temply a pyramidy, tak byste museli jít hodně daleko, aby se vám vygenerovaly tyhle nové věci, protože ten svět máte už vygenerovaný v 1.5, takže tam se vám to už ty emeraldy a tak nevygenerují, takže vy musíte jít za až hodně daleko, kde ten svět nemáte vygenerovaný a kde se teprve generovat bude a tam se vám až objeví ty nové věci. Takže pokud se obětuje pro toto, já mám takový názor, že je lepší si prostě ty věci, co máte, vzít ve Word editu, normálně to nějak skopírovat a dát do toho nového světa na 1.3 a hrát to takhle. Myslím, že to je nejlepší řešení, jak můžete vyřešit problém. Další otázkou, kterou tady máme, je od uživatel Jechal 1. Čím se dá topit? Ptá se přímo, jestli se dá topit samplingy. Ano, dá se topit samplingy. Na to je jednoduchá úvaha v tomhle, čím se dá topit. Dá se topit vším dřevěným, takže dřevo, wooden planky, schody, sleby, také ty trapdory, co se tak zavírají, potom tam jsou třeba kamenné meče, krumpáče, kamenné, všechno co je ze dřeva, plus se dá třeba topit lava bukitem, nebo tím houbovým blokem, jak z červené velké houby, tak z měné houby. A pokud vás zajímá víc přesně, co tam všechno je, jaký mají hořící čas, nebo účinnost hořící, tak si zajděte na minecraftwiki.com, myslím, že je to adresa, do vyhledavače tam dáte furnace a tam vám to všechno vypíše, s čím se dá topit, jaký mají čas a tak dále. Takže pokud vás to zajímá, tak vám to klidně dám do popisku, rozklikněte si to a tam to najdete. Další věci, co tady máme, je od uživatele Rush Gamer a to je, když budou padat XP stěžení, tak z železa a uhlí taky a nejvíce z diamantu nebo ze všech stejně, odpovím velice rychle. Nejméně XP bude padat z uhlí, což je 0 až 2 XP, takže někdy vám můžu padnout 2, někdy nic. Poté máme emeraldy a diamanty, z těch padají stejně, to je myslím, že 3 až 7 nebo 3 až 9, ale je to nejvíc, co vám může padnout. Diamanty a emeraldy, z nich padá nejvíc expů. Pak tady máme, jde to po pořadě, jako je coal, pak je redstone, pak je myslím, že lapis lazuli a pak je emerald a diamant. Možná se divíte, proč jsem neřekl železo. Já se taky divím, protože sám jsem osobně zkoušel kopat železo a nic z toho nevypadlo. Ani když jsem se koukal na Wikinu, tak tam není napsané. Teď projela miliarda motorek. No,
O železe tam není psáno ani slovo, takže zkoušel jsem rozkopat, givnul jsem si tady železa, postavil jsem je tady a nepadl ani jeden ex. Nevím, jestli to je chyba, nebo to je plánovaná věc, ale prostě z železa to nepadá. Takže necháme se překvapit, co bude přidané v 1.3.2, pokud vyjde někdy. Možná to je bug, nikde jsem to nenašel. Další otázku, co tady máme, je, ještě jsem chtěl zmínit, že expy nepadají jenom z root, ale taky, že když zničíme spawner, tak z toho padá docela dost expu. Takže si musíte rozhodnout, pokud dáte z toho expfarmu, někteří to dělají, já to nedělám, protože na to čas nemám. Ale pokud na to čas nemáte, tak to pouze ten spawner rozbijete a padnou vám expy, což je docela dobré do těch adventure map a trošku vám to dává motivaci ty spawnery se za nima vydávat a ničit je, nejenom třeba je prostě obcházet. Je to trošku větší motivace je ničit. Dále, uživatel Dominic Cover se ptá, jak to bude s bugy světla, jestli to bude opravené nebo ne. Z bugy světla, z černé fleky a tak dále budou opravené v 1.4, už jsem to říkal v předchozím snapshotu, že je to trošku náročnější věc, on by to mohl opravit hned, ale ten Minecraft by se stal brutálně, ale brutálně náročný, aby se to nestalo. Tak on to proto musí celé všechny ty stíny a ty vypočty se stínama předělat, aby to bylo bez bugu, ale aby to nebylo náročné. Takhle to psal Jeb a necháme se překvapit, jak to udělá. Další otázku, co tady máme, je od uživatele mclement99. V jednom díle snapshotu jsem říkal, že na Fortune, což je enchant na krumpáč, myslím, že jenom na krumpáč, to je to, že vám padne celý blok, když těžíte. Že bude menší šance. Ano, říkal jsem to, jenomže to bylo na jednom fóru a ta, jak už jsem řekl, ta informace byla nepodložena. Teď jsem se na to znovu díval a nikde jsem to nenašel, takže asi menší šance není, je stejná šance jako předtím, takže jak kdyby se nic nezměnilo s Fortune, asi si dělal srandu, nebo to prostě někde omylem viděl, nebo se spletl, nevím. Říkal jsem, není to podložené, takže jste to neměli brát vážně, ale je super, že se někdo zeptal a nejspíš se nic s Fortune nemění. Tak, teď tady máme velice velkou otázku, a což je taková skvělá otázka. Zeptá se na ní uživatel AdamFree1 a otázka zní. Chtěl bych se zeptat, jestli v 1.3 bude nějaké to zlepšení pro servery. Slyšel jsem, že o tom, že servery budou moct mít vlastní texture pack pro všechny a že se celkově v Minecraftu zjednoduší instalace modu a to i pro servery. Mohl bys mi to objasnit? Samozřejmě. Serverové texture packy fungují velice jednoduše. Když zakládáte server, tak se tam objeví nová složka, která se jmenuje texture pack. Do toho to vložíte a pokud se někdo na ten server připojí, tak se mu automaticky stáhne do počítače ten texture pack a zapne. Takže pokud budete hrát na tom serveru, tak všichni budou mít stejný texture pack. To se hodí pro nějaké adventure mapy, které jsou v určitém stylu, třeba v budoucnosti, kde potřebujete třeba laserové nějaké prvky na stěny a tak dále, aby to prostě nevypadalo tak, jak vypadá klasický Minecraft, že by to bylo třeba z kamene, tak prostě to bude mít texture pack a všichni budou mít stejný zážitek. Nemusíte to každému uživateli posílat zvlášť ten texture pack nebo tak, ale prostě budou ho mít všichni, což určitě ocením, protože znám, když jsem hrál třeba 10 lidma, tak poslat 10 lidem texture pack, aby to měli, což je docela náročné. Tak tuhle funkci oceňuji. Dále, snadnější instalace modu, pluginu do serveru, tam se nic nemění, tam to je velice jednoduché. Stáhnete mod, plugin a dáte do složky plugins. Zapnete a jede, všechno se nainstaluje samo. Takhle by to mohlo, takhle to má a i mohlo fungovat v novém Minecraftu 1.4. Prostě od Minecraftu 1.4 se nebudou nazývat mody, ale budou se nazývat pluginy. Instalace bude stejná jako na serveru. Stáhnete, dáte do určité složky, zapnete Minecraft a ono se to všechno nainstaluje, rozbalí tak, jak má a pojede to. Je to skvělé, protože nemusíte řešit nějaké otevírání minecraft.jar, tam kopírování něčeho, prostě třeba 5 zipů otevřít, tam někam rozbalí a prostě bude jeden velký zip, to vložíte do té složky a zapnete a hrajete. Takhle je stavěný i nový Ender mod, kde prostě stáhnete Minecraft Forge, což je trošku předzvěst toho Minecraft API nového. Ten Minecraft Forge bude součástí nového Minecraftu, ale pod zaštitou Mojangu. A ten nový Ender mod funguje tak, že si stáhnete
balíček, který se jmenuje Edermod.1.9. Je to vlastně ještě beta dvojky. A dáte si to do určité složky a ono se to samé nainstaluje a nemusíte tam řešit nějakých 6 zipů, jak jsem to ukazoval v té instalaci. Prostě stáhnete, dáte do složky a jedete. Snadná instalace, jak si. Další otázkou, a tou je poslední otázkou pro dnešek, je od uživatele dpatazac, je, jestli se mění počet expů jen za pečení nebo i za těžení. Počet expů se mění jen za pečení, a to tím, že pokud vytěžíme, už jsem to říkal minule, pokud upečeme 10 cobblestoneů v peci, tak dostaneme 1 exp. Za každých 10 cobblestoneů máme 1 exp. Uvidíte, to je za každých 7 jídel máme 1 exp. A tak dále. Všechny tyhle informace jsou na Wikině, co se určitě podívejte. Je to tam krásně rozepsané, ten changelog, můžete na ty odkazy aj klikat. A určitě si to projďte. Minecraft Wikina se teď sice aktualizuje, ale už tam některé věci jsou. No a to by bylo tak všechno k dnešnímu dílu. Minecraft snapshoty teďkom oficiálně asi se ukončí, protože nové Minecraft verze teďkom vycházet nebudou. Jedině, že kdyby vyšla třeba Minecraft verze 1.3.2, 1.3.3, tak se to do toho dá. Já to chci mít pod jednou zaštitou. Prostě se to bude dávat všechno tam. Ale teď to bude takové méně fragmentované, nebude to třeba co týden, ale může to být třeba co měsíc, co 3 týdny, co 4 týdny. Prostě nemusí to být teď pravidelné jako předtím, takže se na to připravte, ale až budou vycházet zase nové snapshoty, což bude verze 12b31a, to už bude příprava na 1.4, tak určitě zase vycházet bude. A taky jsem slíbil, že řeknu, co se do 1.4 plánuje. Takže první věcí, co se tam plánuje, ten adventure blok, to už jsem říkal. Nové příkazy, to už jsem říkal. Ale taky tam přibude věc, že budou zombie mláďata, prostě baby zombie, takový malý zombík, že zombici můžou vlastně nakazit vesničany. Na normál tam bude 50% šance, že pokud zombík zaútočí na vesničana, tak vesničan se stane zombíkem. Winner Bone psal na Twitteru, že by se Minecraft mohl stát takovým jakože apokalyps hrou, že by to mohlo mít takový větší nádech, že prostě když ten vesničan bude nakažen, tak se z něho stane zombie a nakazuje další vesničany a mohlo by to mít takový apokalyptický ráz. Uvidíme, jak to bude v praxi. Já se docela na toto těším, protože apokalyptiku mám docela hodně rád. Další věci, co tam bude, že je to velice zajímavé, už to bylo kdysi v Minecraftu, ale bylo to odstraněno, ale je to zpět, že zombici a další kreatury budou nosit, zatím to je jenom na zombikách, nosit zbroj a je tam třeba možnost, že vám ta zbroj potom padne, že vám třeba padne enchantovaná zbroj, nebo enchantovaná sekera, meč, prostě můžou nosit vybavení, to samé pro lukostřelce, jak víte, lukostřelec má luk, pokud ho zabijete, tak je nějaká možnost, že vám ten luk padne, je možnost, že vám padne enchantovaný luk. Čím větší obtížnost máte, tím větší šance je, že vám ten luk padne a taky je větší šance, že vám padne enchantovaný. A poslední věcí, co tam bude přidané, je ta oprava světla, už jsem říkal. A to je zatím všechno známe, co bude v 1.4, určitě se toho nazhromáždí ještě moc, ale to jsou takové hlavní novinky, co tam jsou. A víš, pro toto video to je všechno, já jsem rád, že jste sledovali doteď celou sérii snapshotů na připravování Minecraft 1.3. A doufáme, že si nový Minecraft 1.3 užijeme určitě na Kybercraftu, čekejte nějaké nové videa z 1.3. Budou se na tom hrát už skoro všechny série, Edermod ne, protože na to se plánuje, Edermod bude na verzi 1.2.5, což je trošku škoda, ale musíme brát v pohvahu, že oni to nedělají 2 dny, ale že to dělají měsíc. A že 1.2.5 už je hodně dlouhá a oni to už od začátku dělají vývoje na 1.2.5, ale nevěděl jsem, že to dělají na ní. Já jsem možná myslel, že oni prostě dělají nějaké věci okolo a pak to až teprve budou dělat na 1.3. Ne, dělají to od začátku na 1.2.5, takže Edermod vyjde na 1.2.5. Já se tady nechci zabývat moc Edermodem, ještě jsem chtěl říct, že určitě Minecraft Challenge budou na 1.3, takže už můžete vymyslet věci pro 1.3. Určitě módy budeme hrát na 1.3, prostě těšte se na Minecraft 1.3 a taky se těšte na jednu tajnou věc, kterou plánuju. Já jich plánuju sice víc, ale toto je taková jedna.
a budete se, pokud to vyjde, moc do ní zapojit vy, takže se na to určitě těšte. Toto je pro toto video všechno, a i pro všechny snapshoty, co vyšly, a uvidíme se někdy u příštího snapshotu nebo příštího verze Minecraftu 1.3.2. Takže zatím čau.